Když si se teď vzpomínáš na to, jak se dětství týrá, nespomínáš na to, jak se tě nikdy nezastali. Týrali, strkali, mátili, šikanovali. Zapomeneš na to, jak ti všichni ubližovali. Když si se teď vzpomínáš, jak se rodiče podhádali, nespomínáš na to, jak si před tebou nadávali. Hádali, křičeli, věci po sobě házeli. Zapomeneš na to, jak tě po soudech odváčeli. Tak vyberte si sami, co je real a co příběh.